No a zbývá mi poslední téma, a to je migrace. Přátelé, my jsme si nechali pravici, někdy i extrémní pravici, ukrást téma, které patřilo v její historii sociální demokracii. A to je téma obrana národních zájmů a obrana evropských hodnot. A tváříme se jako lidé, kteří zapomněli na svoji minulost. A jak říkala Santayana, kdo zapomene na svoji minulost, je odsouzen k tomu ji ještě jednou prožít. Socialisté vždy byli internacionalisty v tom smyslu, že vítali migranty z kulturně podobných oblastí. Migranty, kteří se dokázali adaptovat, chcete-li asimilovat. V České republice například žije vietnamská komunita, která se skvěle asimilovala. Jejich děti studují vysoké školy, mluví perfektně česky, Vietnamci jsou, teď jsem se dopustil urážky vlastní země, Vietnamci jsou pracovitější než průměrný český občan. Proč to nepřiznat, když je to pravda? U nás žije asi 110 000 Ukrajinců a jsou pracovití, překonali jazykovou bariéru, velmi dobře se začlenili do společnosti. Slováky, Roberte, nepočítám, Slováky beru jako naše lidi. Takže nejsme xenofobní, 5% české populace jsou cizinci včlenění do společnosti. Ale my u slova migrace zapomínáme na jedno adjektivum. A to je islámská migrace. Politická korektnost, přátelé, je synonymem pro lež. Chcete-li pro nevyřčenou pravdu. Islámská migrace není integrovatelná a není asimilovatelná do evropské kultury. Uvedu jenom jeden jediný příklad. Sociální demokracie celou dobu ve své historii bojovala za práva žen, včetně volebního práva žen. Islámská migrace znamená kulturu, kde súra 4 Koránu má muž právo svoji ženu být. Některé muže by možná tato myšlenka zaujala, ale doufám, že ne většina. Islámská civilizace znamená, že ženám je odpírán přístup ke vzdělání a veřejným funkcím. Islámská civilizace znamená, že svědectví ženy před soudem má poloviční hodnotu než svědectví muže. A tak bych mohl pokračovat dál a dál. Jediným způsobem řešení migrační krize je deportace ekonomických migrantů a těch, kdo hlásají náboženské násilí, náboženskou nenávist, krátce řečeno, připravují teroristické akce. Švédský premiér po vraždě 20leté pečovatelky islámským migrantem oznámil, že bude deportováno 80 000 běženců. A vy dobře víte, že Švédsko kdysi dělalo tak liberální migrační politiku,
že se blížila téměř sebevraždě, ale naštěstí na poslední chvíli se této sebevraždě vyhnula. Evropská unie, a já jsem její přivrženec, selhala na celé čáře v řešení migrační politiky. Nebyla na ní připravena a když migrační vlna přišla, ztrácela čas nekonečnými žvásty, kterým vznešeně říkala diskuze. Žvásty o tom, že migranty bychom tady vlastně měli vítat, protože máme nedostatek pracovní síly. No budiž, asi si nepřečetli, že průměrná nezaměstnanost v Evropské unii je 11%, ale jistě eritrejský kybernetik může významně zvýšit kvalitu evropské pracovní síly. Takže tento argument evidentně padá a nebudeme si nalhávat, že mezi migranty nejsou i džihadisté, kteří mohou vytvořit takzvané spící buňky, připravující obdobné teroristické akce, jako byly nedávno v Paříži. A poslední poznámka k migraci, ale to už budu opakovat to, co řekl Robert. Jestliže Evropská unie nedokázala zabezpečit ochranu svých vnějších hranic, což je první a základní povinnost každého soustátí, pak nemá právo vymýšlet nesmyslné relokační a kvotační mechanismy, kterými nejenom, že narušuje suverenitu členských států, ale kromě toho problém neřeší, pouze odsouvá a vytváří tak novou kategorii nomádů, tedy migrantů kočujících napříč evropskými státy a končících se železnou pravidelností v Německu, protože tam jsou nejvyšší sociální dávky. Angela Merkelová kdysi pozvala Syřany do Německa. Od té doby všichni migranti jsou Syřané. Mají falešné pasy, někdy ani to ne. Jestli jste viděli film 4 vraždy stačí, drahoušku, všichni jsme gogo. Takže oni jsou všichni Syřané. A teď má Německo problémy, které si samo neuváženou migrační politikou vyrobilo. Čili nestačí ochrana vlastních hranic. To je nutná, nikoli postačující podmínka. Je potřeba deportovat ty, kdo sem přišli nikoli jako uprchlíci před občanskou válkou, ale jako ekonomičtí migranti, kteří zde ostatně ani nechtějí pracovat, ale chtějí žít pouze a výlučně ze sociálních dávek, což ostatně v našich zemích dělá i poněkud odlišná kategorie lidí, kterým se někdy říká nepřizpůsobiví. A proč tuto kategorii ještě zvětšovat? Takže zcela závěrem, sociální demokracie by měla chránit národní zájmy, měla by chránit historické kořeny nejenom své vlastní, ale i evropské kultury a uvědomit si, že tato kultura je neslučitelná s kulturou nenávisti vůči nevěřícím a s kulturou založenou na snaze podrobit si tyto nevěřící a udělat z nich své otroky. Čímž jsem citoval jedno ze svatých písem, nikoli však písmo evangelické,
Ostatně ani v té Paříži vrahové nevolali pochválen pan Ježíš Kristus, ale volali Allah Akbar.